pomáháme si, mluvíme na sebe, nedrzí, zdravě drží, fotbalově. Jo? Průnikovky a tyhle věci, co bylo minulý zápas proti tomu Týnci. Moc se mi to líbilo, na to navažte. Jo? Ale furt od zádu, soustředění, zaník na vás od zádu, Lazi si koriguje v obránce. Jo? Každý máte svoji úlohu. Protože já myslíte na to základ ve fotbale vždycky nedostatou. To znamená, a to začíná od útočníků. Jo? Už takový to napadání, že do přerušení na půlce je pro tu obranu celý tým bude. Snaha je nedostat góla. My máme gólový tým, my góly vždycky nějaký dá, ale nemůžeme se soupeřema závodit. Může se stát chyba, zatleskáme, přijedeme dál, napravíme ji. Jo? Ale základ je pracovat dozadu. Poslední věc. Pozbuzujte se. Skazí, nevadí, pozbuď ho. Pozbuďte se. Skazíte všichni. Měl nějakou myšlenku, ten váš spoluhráč. Chtěl to nějakým stylem prostě, nechce zakopnout balón, nikdo. Jo? Takže se podporujte na tom řešení. Když se skazí balón, tak se podporujete. Rozumíme? Jedem.